Po skončení první světové války nastaly v Gmündu hořké časy. 4 roky války stačily na to, aby se z úspěšného rakouského maloměsta stalo město plné chudoby, nemoci a sociálních pnutí. Železnice císaře Františka Josefa, která spojuje Vídeň a Prahu, katapultovala Gmünd a okolní vesnice na konci 19. století do budoucnosti. Nádraží spolu s dílnami přivedlo do Gmündu nové občany a přispělo ke vzniku nových městských částí – Čechy a Němce. Budoucnost před první světovou válkou byla i přes veškerá národní pnutí bezstarostná a vypadalo to, že se tehdejší děti narodily do lepších časů. Bez ohledu na to, zda mluvili německy nebo česky nebo jiným z mnoha jazyků monarchie. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe. Modlí se během první světové války i po ní. Právě kostel poskytuje podporu a ochranu v těžkých časech. Ať už české nebo německé rodiny, všichni trpí ztrátou otců, synů a bratrů ve válce. Muži, kteří se vracejí z války, jsou často těžce poznamenáni, zraněný a invalidní. Na konci války byl ale silně poničený i kostel v Gmündu. Zvon musel být odevzdán už v roce 1917 a byl rozstaven pro důležité váleční účely. Všichni si přejí mír. V roce 1918 je všechno jinak. Dne 28. října 1918 vyhlásil Český národní výbor Československou republiku. Dne 1. listopadu abdikuje císař Karel a Habsburská říše se stává historií. Dnešní Rakousko, tehdejší německé Rakousko, je dne 12. listopadu 1918 prohlášeno za republiku. Co zůstává po 4 letech vražené války? Co zůstává především pro děti a mladé lidi, kteří musí nějak zvládnout svůj život a nouzi a chudobu? Že hranice mezi dvěma novými státy povede regionem Gmünd České Velenice, to v listopadu 1918 ještě nikdo nevěděl. V polovině roku 1919 se poprvé dozvídáme, která území požaduje Rakousko, mezi nimi je i Gmünd a jeho okolí. V dnešních českých Velenicích žijí především od výstavby železnice císaře Františka Josefa a nádraží i železniční dílny čeští úředníci, pracovníci železnice a zaměstnanci. Nejdříve bylo mnoho českých dělníků, kteří byli odpovědní za stavbu nádraží a dílny. Ještě před první světovou válkou bylo zaměstnávání českých pracovníků zakázáno a do železniční dílny byli najmuti německy mluvící dělníci. Konflikt mezi různými národnostmi v monarchii vypukl již před první světovou válkou. Na konci první světové války se znovu vehementně rozhořela národnostní pnutí. Válku jsme prohráli a tím byl spečetěn i konec Habsburské monarchie. Na okrajích nově vznikajících národních států se daly předvídat střety ohledně nových hranic. Pro mnohé bylo nemyslitelné, že by se Gmünd měl rozdělit. Menší, ale i větší střety byly na denním pořádku již v listopadu 1918. Již před mírovými jednáními na podzim 1919 přichází do Gmündu neklid. Nádraží a dílny byly požadováni pro Československo. V Sankt-Germanské smlouvě se v roce 1919 stanovuje nová trasa hranice. Detailní realizace následuje ve smlouvách ze 7. června 1919 a v Karlovarském protokolu. Děti v těchto přelomových dobách mají jiné starosti. V říjnu 1918 se zavírají školy v Gmündu, protože už 5. října 148 ze 300 školáků a školaček onemocnělo španělskou chřipkou.
případů onemocnění přibývá. Až 50% dětí ve škole chybí a všechny školy v celém okresu se zavírají. Počet děvčat a chlapců, kteří španělskou chřipku nepřežijí, je vysoký. Děti jsou oslabené pod výživou za poslední roky. Mnoho z nich je oslabených také každodenní prací, kterou odvádějí v zemědělství nebo formou domácích prací. Domácí práce není ve Waldviertlu nic neobvyklého. Děti šijí mítěné knoflíky se svými matkami nebo jsou využívaný pro jiné činnosti. Válka vše ještě zhoršila. Otcové a bratři jsou na vojně a bez jejich pomoci nelze vyjít. Chybí všechno, nejen potraviny. Předválečné boty jsou nahrazeny dřeváky, nejlépe vlastní výroby. Textil, oblečení, především teplé oblečení často není k dostání. Mnoho věcí se musí poslat armádě. V rolnických domácnostech lze samozřejmě sáhnout po vlastní výrobě. Dřevěné pantofle si vyrábějí sami. Jako za starých časů se přede a plete. Ale veškerá snažení nestačí pro zajištění dostatečného zaopatření. Děti mají za úkol sbírat dřevo, stejně jako uhlí, které je často podél železniční tratě. Hranice mezi legálním hledáním a ilegální krádeži je nejasná. Každý kousek uhlí, který se sebere, je cenný a přináší teplo do většinou studených jizeb. Nazbírané uhlí také zajistí teplé jídlo. Legálně pořídit uhlí stojí majlant. Nedostatek páliva bude děti doprovázet nejen v roce 1918, ale i několik prvních poválečných let. Pálivové dřevo lze koupit jen za enormně vysoké ceny. Samozřejmě je dřevo na stacích, ale nedostatek pracovních sil vede ke krácení nutné výroby. Člověk je rád, že má dost pro vlastní statek. Tažná zvířata jako koně a voly byla zabavená vojskem. Přeprava páliva, dokonce jen do nejbližšího města, je často až nemožná. Práci na poli je nutné provádět bez volů. Jsou to ženy a děti, kdo vysazuje brambory a jiné polní plodiny na polích a doufá, že z úrody se uživí minimálně vlastní rodina a čeled. Z malých sklízní stát ještě požaduje svůj podíl pro armádu, co zbude, je příliš málo pro obživu regionu. V době sklízně a výsadby chodí do školy jen málo dětí. Každá ruka je potřebná, aby byla zajištěna alespoň hubená sklízeň. V poválečné době a v dobách rozdělení dosud společné obce je škola žhavé téma. V době hned po válce dělají zodpovědným osobám starosti sociální turbulence. Španělská chřipka, nedostatek páliva, nedostatek učitelů a podvýživa dětí. Školní vyučování se stává nouzovým dopoledním vyučováním nebo vůbec nouzovým vyučováním. Netýká se to jen doby bezprostředné po válce, ale minimálně ještě roku 1919 a zimy 1920 v ještě nerozděleném Gmündu. Ve školách se vytápí jen několik místností. Vánoční prázdniny se prodlužují od poloviny prosince do poloviny ledna. Podle potřeby.
Důvodem není jen otázka vytápění školy. Mnoho školáků a školaček má málo zimního oblečení nebo nemá vůbec žádné. Cesty do školy jsou dlouhé a zima ve Waldviertelu je studená. Pro mnoho dětí je zde lepší zůstat doma. V roce 1870 se dnešní české Velenice vyvíjely jako předměstí Gmündu. Do té doby tam je málo domů a osad. Staví se domy pro železničáře. Vzniká česká cejle, Böhmcel, i dolní Velenice, Unterwielands. Během několika desetiletí zde bydlí 3000 lidí ve 125 jednopatrových dvojdomcích. Z těchto dvou názvů osad vzniká v Československé republice obec České Velenice. České cejle, Böhmcel, a dolní Velenice se spojují v názvu pozdější České obce. Velkolepé gmundské nádraží je vybudováno v roce 1904. Je to jedna z těch staveb monarchie, které dokumentují rozmach a bohatství v předválečném období. Kolem se zase staví domy pro většinou české dělníky a zaměstnance železnice. Dílna je do roku 1895 dvojjazyčná. I služební a pracovní vyhlášky se vydávají v obou jazycích. Od roku 1895 je zaměstnávání českých dělníků omezeno a v roce 1904 zastaveno. Do železniční dílny přicházejí dělníci mluvící německy. Dne 31. července 1920 je nové ustanovení hranice mezi Rakouskem a Československem pravomocné. Obyvatelstvo smíšených nebo německy mluvících obcí se staví negativně vůči odstoupeným. Lidé mají strach z budoucnosti ve dvou státech. Samozřejmě to má skutečné dopady na lidi zde bydlící. Nejvíce v takových přelomových časech trpí často děti. Těžké životní podmínky, hlad a nouze situaci jen vyostřují. Při hrách mezi domy v osadách se mluví ještě česky i německy. Děti sice znají diskuze o národnostním sporu ze svých rodin, většinou však nechápou, proč je teď tak důležité, zda mluví německy nebo česky. S novou hranicí hned vznikají nové skutečnosti. V železniční dílně je 500 německých zaměstnanců vyzváno, aby vyslovili věrnost Československu. Této výzvě vyhoví pouze dva z nich. Ostatní 11. srpna opouštějí České Velenice směrem na Gmünd. Němečtí dělníci jsou nahrazeni českým personálem z Plzně. Právě během procesu stanovení hranice docházelo k četným konfliktům mezi německy mluvícím a česky mluvícím obyvatelstvem. To není možný. Zase. Železniční předměstí Gmündu se 1. října 1920 definitivně připojují k Československu. Zbývá ještě uznat nové státní hranice, tedy zůstat v Československu nebo hledat nový život v Gmündu v Rakousku. Lidé si mohou vybrat. Mohou si vybrat státní příslušnost, pokud upřednostňují nový život v Rakousku. Rozhodnutí, která musí lidé učinit, jsou těžká. Rozhodnutí pro Rakousko znamená opustit byt a domov, ztratit práci. Ty, kteří zůstávají, doufají, že budou v Československu moc žít, aniž by byli obtěžováni. Svůj majetek nechtějí opustit především zemědělci. A mnozí mají pravdu. V prvních letech meziválečného období lze i v Československu žít dobře, i když je mateřským jazykem němčina. Ty, kteří se rozhodli pro Rakousko, nacházejí první ubytování v boudách bývalého uprchlického tábora, dnešním Gmünder Neustadt. Nový začátek není snadný.
Hündeneustadt vzniká během první světové války jako tábor pro uprchlíky. Na konci první světové války se tyto uprchlíci vracejí do svých domovů. Tábor se nanovo rychle plní lidmi, kteří po stanovení nových hranic chtějí a musí do Gmündu. Není to lehký začátek, když musíte všechno nechat ležet a prvním domovem se stanou tyto boudy. Školy byly před první světovou válkou jablkem sváru v národnostním sporu a přání mít především česky mluvící školy je silné. Změny a neklid přinesla samozřejmě i nová hranice. Pro školáky a školačky je často těžké pochopit, proč se u nich má něco měnit. Na základní a dívčí občanské škole Česká Cejle, Böhmcejl, se vyučuje do 6. října 1920. V tento den musela být tato škola předaná československým úřadům. Dívčí občanská škola Česká Cejle, Böhmcejl, se usneseným místní školské rady Gmünd se souhlasem krajské školské rady Gmünd přesouvá do Gmündu a vyučování je znovu zahájeno dne 11. října 1920. Škola se stává bojištěm dvou nových států, Rakouska a Československa. Oba státy souhlasily s mírovými smlouvami s ochranou menšin. Při skutečné realizaci pak bylo těžké najít konsenzus. Školačky a školáci, kteří teď bydlí v České Cejli, Böhmcejl, s rakouskou státní příslušností nebo bez ní, jsou vykázáni z gmünských škol, protože v České Cejli musí české úřady zřídit německou školu. Trvá to nějakou dobu, než se lidé vypořádají s nově vzniklou situací. Se dvěma státy a dvěma jazyky, kterými se mluví na obou stranách hranice. Následky konce války postihnou Rakousko a Československo různě. Rakousko patří mezi poražené státy a Československo mezi vítěze. Především hlad se v Československu po skončení války daří rychle porazit. V Rakousku je hlad problém ještě dlouho. Ve městech je hladomor, na který umírá mnoho dětí. Gmündu pomáhá okolí, rolníci, kteří pomalu začínají dodávat mléko a jiné základní potraviny. Všichni pomáhají na polích i děti, které jsou šťastné, když jako mzdu dostanou teplou stravu. Jí se mnoho plodin, které jsou vedle poli na loukách a úhorech. Z kopřiv se na jaře dělá špenát, z ostružinových listů se vaří čaj a květy černého bezu a pampelišek se svařují. V těžkých dobách je jedlé všechno. Děti jsou vynalézavé, aby přežili. Mají vše dovoleno, dokud je nikdo nechytí. Jiná možnost, jak vylepšit skromné jídlo, je pašeráctví, drobný přeshraniční obchod. Potkávají se v zemi nikoho. Časy a trasy pohraničníků většinou znají a zkoušejí nenápadně propašovat důležité věci. Kousek masa z Československa má v době hned po válce hodnotu zlata. Později, v meziválečném období, se přes hranice nepašují jen potraviny, ale také oblečení a boty. Československá ekonomika je ve 20. letech 20. století daleko stabilnější než ekonomika Rakouska. I přes všechna pnutí se sousedská pomoc po novém stanovení hranic dostává i přes hranice. Pražský národní výbor spouští akci proti hladu v Rakousku formou malého přeshraničního styku. Osobní přepravy potravin do Rakouska jsou povoleny.
a rybáření v Lužnici, která se stala hraniční řekou, sice stále povoleno není, ale pěkní pstruzy čas od času utiší hlad. Hlad se na rakouské straně v Gmündu nedaří tak rychle porazit. Od roku 1921 je zde odběrné místo americké akce pomocí dětem. V lednu je zde zaopatřeno 470 dětí, které tak přežijí zimu. Talíř teplé polévky, talíř naděje nebo talíř života v nepříliš nadějné době. Je sice mír, ale stát Rakousko svým občanům dokáže jen těžko zajistit životně důležité zboží. V červenci 1920 má Kafka 2 měsíce prošlé vízum s informací, že může bezpečně a bez problémů přijet do Československa, přichází Franz Kafka do Gmündu, kde je poučen lépe. Všichni mohou, jen on ne. Velký inspektor mu nařizuje, aby jel do Vídně a tam si na policejním ředitelství obstaral vízum. Vyčerpaný z nové a vlastně ještě stále velmi rakouské pohraniční byrokracie chce Franz Kafka jet zpátky do Vídně. Tam mu pomůže drobné přehlédnutí nové hraniční byrokracie. Adjunkt inspektora chce krátkou služební cestou nechat Kafku jet tajným osobním vlakem do Prahy. To vše ale nakonec není nutné, protože i inspektor má pochopení a oficiálně povoluje další cestu Franze Kafky. Staré, ctihodné město Gmünd, jehož kořeny sahají až do středověku a které vždy leželo na napjatém území Čech, dnešní České republiky, bývalého Československa a dnešního Rakouska, se musí nastavit na nový vývoj. Z Gmündu se stává přihraniční město. Vesnice v jeho okolí a předměstí jsou na české straně. V Gmündu vzniká nová městská část, Gmünder Neustadt, kde najdou domov mnozí, kteří se zde nově usídlují. Děti z roku 1912 čeká ještě proměnlivá historie s mnoha výzvami ve 20. století. Ale teď přesně, v roce 1918, jsou ještě plné naděje, že se jejich přání do života splní. Můj bratr je na nemocnici. Snad dostane dobré léky. Ich möchte nicht in meinen Baracke wohnen. Být učitelkou, to by bylo krásné povolání. Teta teď bydlí v Gmündu, ale nemá moc hezký byt. Doufám, že se bude moci vrátit. Když už musí také heizt werden. Jednou bych chtěla jen tak sednout do vlaku a odjet do Prahy nebo i do Vídně. Jednou menší noc mehr zu essen und nicht mehr zu hungern. Co je to hranice? To nemůžu do Gmündu. Meine Schwester soll auch einmal einen neuen Wintermantel bekommen. Chtěl bych dostat práci v železniční dílně. Hoffentlich bekomme ich nach der Schule gleich Arbeit und verdiene Geld. Ať se táta v pořádku vrátí z války. Münd ist eine schöne Stadt, aber mir fehlt Böhm, Zeil und Unterwilanz. Ich weiß gar nicht, was das ist, die Republik Österreich.